Tam byl takový, řekl bych, že to byl tak zápas takový dvou poločasů. Ten první poločas jsme hráli velmi dobře v bloku, aktivně dostupování hráčů útočících Jablonce, takže tam jsme to dokázali dobře dostupovat. Měli jsme úzké hřiště, získávali jsme míče, chodili jsme do rychlých protiútoků, který jsme jeden vyřešili nádherně, další dva, tři jsme nedotáhli buď zákrokem golmana nebo špatným řešením té situace, takže tam v tom prvním poločase jsem byl velmi spokojený. Je škoda, že jsme tam nedotáhli opravdu ještě jednu situaci, možná na 2-0, bylo by to pro nás pak v tom druhém poločase jednodušší. U nás tam srazil ten gol hnedka v úvodu té třetí minutě, kdy jsme tam nepokryli na té levé straně trošku průnikovou přihrávku mezi beka a stopera a nechali jsme se, myslím si, že dost jednoduchý gol, takový vlastně zorganizované obrany. Jo, takže to bylo takové, že nás to malinko hodilo dolů na 15 minut, kdy jsme potom byli fakt neaktivní, padali jsme strašně do 16, padali jsme v celé té obrané čtyřce i v té záložní, jsme byli hrozně nízko, nechali jsme soupeřovi obrovský prostor na kombinaci a tam jsme přečkali nějaké fakt jako dva, tři momenty nebezpečné, kdy jsme to tam měli, kdy to bylo opravdu zavánělo gólem. No, naštěstí potom po střídání, kdy tam přišel Juba s Tomem, tak jsme se zvedli, začali jsme držet víc balón, dokázali jsme zakombinovat, dokázali jsme už být nebezpeční nahoru a to vlastně rozhodlo asi, proč ten zápas pak skončil 1-1. Jo. Přelívalo se to z první, jak kdyby přelívalo se to z jedné strany na druhou, soupeř měl nějaký moment, my jsme měli moment, no a nakonec asi zasloužená remíze. Jo, tak zdrali ruce, no, ale tak zazvonila tyč, bohužel golman mi to asi neměl a nedá se. No. Někdy to bývá, někdy to štěstí se otočí k vám a někdy se odvrátí, takže teď se odvrátilo, ale nedá se dělat, jdeme dál. Já věřím, pro nás je pozbuzení, teďka pro mě i pro ten tým je pozbuzení každý bod, který uhrajeme. Každý bod, který, dneska to nebyl vůbec jednoduchý soupeř, jo. To, že je dva body před náma, není jako adekvátní toho, jakou má kvalitu a jaký má tým, takže já si myslím, že ti kluci odvedli dneska asi maximum, co mohli. Samozřejmě s lepšíma výkonama, s horšíma, ale nechali tam srdce, nechali tam maximum svých sil a nikdy to nevyjde. Prostě to bylo to 1-1, máme bod, samozřejmě hrajeme doma, chceme vyhrávat doma, ale nedá se. Asi si myslím, že to jsou hráči, si to určili. Já tyto věci nerozhoduju vůbec, mi to celkem jedno, ale myslím si, že si učili oni, protože po těch třech zápasech, které odehráli v černých, tak jsem tam něco zaslechl, že jak se bavili v kabině, řekli, že chcou hrát v černých. Takže já nevím, jestli to byl problém nějaký, ale já myslím, že asi ne, že to ne, je jedno. Ne, jako to hrává se, ano, máme žluté, jsme šefci, takže asi jo, jako těch utkání za Blonce jsem hrál moc, ale vím, že jsme, právě jsem se tak nějak počítal a zdálo se mi to strašně dlouho, teda já jsem si myslel, že to nebyla taková dlouhá doba. No, dneska jsme to mohli zlomit, ale říkám, mohli jsme ji prohrát, takže já to spíš beru tak, že ten bod pro nás je zase bod do tabulky a snad nám pomůže k tomu, aby jsme se od něho zase odrazili k těm lepším zápasům a k vítězným zápasům. A ani ne, tak já, jako takové to napětí u mě v každém zápase, člověk takové to očekávání, co bude, jestli do toho vstoupíme dobře, jestli ti kluci budou plnit ty taktické pokyny, co si řekneme v té kabině, protože ono to nebývá po každé tak, jak co si řekneme. A dneska tam bylo vidět, že potom v tom druhém poločase, že jsme málo vytláčeli hru, že jsme dělali hrozně dlouhé hřiště, že ti stopeři, když nám ten balon šel od nás, nevytlačili to, ta celá obraná čtyřka nahoru a proto jsme měli těch 15 minut po tom gólu takový hodně pasivní a hodně jsme dávali prostoru soupeři. To jsme nechtěli, my jsme prostě chtěli je pořád vytlačit ven, aby když dávali ty dlouhé míče za tu obranou, které bychom si pokryli daleko jednodušeji, než když ten tým spadne k 16 a oni tím driblinkem, jak tam měli Jovoviče, potom měli tam z druhé strany taky všechno šikovné kluky, kteří umí na jedna umí se narazit od toho útočníka. Takže tam říkám, tam byl trošinku problém. Pak jsme to zlepšili a už ten konec zápasu jsme odehráli podle představ. On to umí krásně trefit, on to má takovou tu suchou, která padá jak list a zlomí se prostě v jednom momentě, neletí to nahoru, prostě jo, on to umí kopnout. Škoda, že mu tam nespadl jeden, no, protože i myslím si, že ten s tím druhým ten Hanuš měl problém, protože ten balon trošku chytl takový ten směr, že neviděl, kam letí.
a nedokázali jsme to tam dorazit, no, tak nedá se. On tam měl trošku problém s lítkem a nějakým způsobem jsme po zvážení, protože si šel zkusit předzápasový trénink vyběhat a zkusit, co to dělá, a nebylo to úplně na 100% a ten terén byl tak těžký, že tam hrozilo, že by mohl z toho nataženého lítka, které měl, udělat si nějaký vážnější zranění, a to jsme nechtěli, protože ho zase budeme potřebovat v tom závěru té sezóny, v těch ostatních zápasech. Jo, sledovali jsme to, před zápasem jsme to sledovali a ona měla, jak kdyby samozřejmě měla tam malinko štěstí, že ubojovala to 1-0, škoda, že my jsme, možná kdyby jsme ten první gol nedostali tak rychlý a soupeř by si možná vypracoval taky příležitosti. Někdy to je o tom štěstí, že to člověk ubouchá, jo, že to člověk odbrání dobře, má tam momenty, které, jak říkám, měli jsme, ale na druhou stranu měli jsme i my momenty, jo, které jsme mohli využít a mohli jsme ten zápas vládnout, tak jak Jablonec, tak i my. No jo, to už jsem viděl v brance, protože opravdu tam brankář Hanuš tam vystřelil tu ruku, myslím, že tu rukou chytl fakt fantasticky, jo, to si myslím, že to byl zákrok dne. Standa tam měl taky jeden nebezpečný zákrok, který mu tam prostřelili mezi nohami, myslím, že Černína, a on to perfektně nohou vykopl. Takže golmani dneska podali zase velmi dobrý výkon u obou mužstev. Já jsem tam spíš viděl tu poslední hlavičku. Jako to už jsem viděl, že to tam letí, protože to bylo krásně naskočené, krásně zahrané od sedí a bylo to přímo do toho běhu, to Tomina, a chyběl fakt kousek.